Hey, what's up homies, já vás vítám u dalšího videa z naší společné série multiplayerové šílenství tady ze serveru Welcome to Los Santos a v dnešním videjku bych rád představil, jaký zhruba vozidla na serveru se dají tunit, jelikož na serveru přišlo spoustu nováčků, stejně jak na server, tak i vlastně na můj kanál, ne všichni se tady v tom asi orientujete, takže já se vám to dneska pokusím vysvětlit a doufám, že to pochopíte, já si myslím, že to je naprosto jednoduchý lidičky, jdeme na to. Takže my se nacházíme momentálně u mýho baráku, kde tady Big Smoke po mně chce, abych k němu nasednul. Sorry brácho, ale dneska ne, dneska točím video, takže vezmeme to trošku seriózně. Lidi, na serveru, nebo respektive i v singleplayeru, se nachází tři hlavní tuning dílny, a tou je Wheelch Arch Angels, Transfender a Lowrider Loco, nějak tak se to jmenuje, teď fakt nevím ten poslední, ale lidi, je to naprosto jednoduchý. Tady se nachází Wheelch Arch Angels, tady se nachází Transfender a to jsme pouze v San Fieru, jo. Dále se v Las Venturas je pouze jedna tuning dílna tuším a ta je tady, to je Transfender. A pak jsou tady další dvě v Los Santos a to je Transfender, jeden je tady. A tady je potom ten Lowriderská dílna. Lidi, na serveru existují taky vozidla, který vlastně můžete v určitých těch tuning dílnách vlastně tunit, jo, takže si dneska ukážeme vlastně, jaký různý typy vozidel můžete v jednotlivých tuning dílnách tunit a zhruba asi jak to zhruba vypadá. Lidičky, nejlepším způsobem asi jak najdete nějakýkoliv vozidlo, je, že otevřete telefon, dáte telefonní seznam, najdete si kontakt Lestra a prostě půjdete do najít vozidlo a prostě budete lovit vaše vozidlo dle jména. Já si jako první vám chci ukázat Wheelch Arch Angels, což znamená, že ten tuní, Big Smoke v klidu, jo, že ten tuní vlastně vozidla, které jsou, jakoby, jak vám to popsat, takový, jakoby napůl sportovní, ale můžou mít paint job, jo, hned si to ukážeme lidi, což je Uranus, Stratum, Flash, Elegy, Sultan a ještě jedno vozidlo tam je, teď fakt nevím lidičky, takže já si asi najdu teď momentálně, nebo pokusím se najít Elegy, takže lidičku zkusíme zavolat Lesterovi, ať nám najde vozidlo Elegy. Jestli bude na serveru, jinak tady tím způsobem najdete jakýkoliv vozidlo na serveru je, tím pádem je to naprosto jednoduchý, ale lidičky, nalezeno vozidlo LG Jennifer Hill, což je tady, lidičky, tam normálně sjedeme, já si tady vezmu svoje vozidlo a na féra tam sjedu, Big Smoke, dík, že mi bude dělat ochranku, já jsem za to celkem rád, jo, a tím pádem LG je takový asi nebo jakoby dá se asi nejvíc vytunit spolu se Sultánem, vlastně celkově tady v té tuning dílně se ty vozidla dají asi jako nejvíc vytunit, jo, ze všech těch vozidel, takže tady ty, tam máme šlapajznu zrovna, nazdar, dneska tě nevyužiju, nezlob se na mě, dneska točíme video totiž, hele lidi, jo, tady máme, hele, LG, takže takhle vypadá LG lidi, takhle to LG nebo LG, já nevím jak to, každý tomu říká jinak, prostě podle mě je to Nissan Skyline v realitě, jo, pointa je úplně stejná, lidi prostě takhle vypadá nevytuněný. A jak jsem říkal, stejným způsobem můžete tunit i Sultan, Uranus a tak podobně, ty vozidla jsou celkem podobný, mají takovýhle, jakoby, já nevím, takovouhle tu podobnou karoserie, všechno je to na to stejný, jakoby brdo. A tím pádem já tady doufám, že nesundá dobrý v pohodě. A tím pádem my zajdeme do Wheelch Arch Angels a já vám hned ukážu, kde se to přesně nachází. Tady má taky nějaký týpek LG, koukám. Wow, sorry, teď jsem tady srazil dva lidi. A tamhle paní na bruslích. Sorry, ne. Jo, ona má foťák jenom, dobrý, tak to mi asi nic neudělá. Dík, dík bad blade, že mi budeš tady dělat ochranku, zatím tam děláš tajči, jako že jsem nedělal Big Smoke dělat tajči, ale OK. Lidi, tady to je Wheel Arch Angels, to je ončo, tak se nám to otevře a my do toho najdeme. Lidi, jak moc můžeme LG tunit? Tyhle, bude se mnou Big Smoke tady nebo nebude? Nebude, co? Ale je tady možno udělat nějaký paint job, jo lidi, tady ty vozidla mají paint job, jiný vozidla vlastně tady v té, jakoby v jiných tuning dílnách paint job nejdejte, pouze tady ve Wheel Arch Angels. Máme tady první paint job, což je takovejhle, pak je tady takovejhle paint job a pak je tady takovejhle paint job. Tak já asi použiju můj oblíbený, který jsem použil dřív, když jsem začal v GTAčku, a to je tady ten. Můžete mu změnit barvu, jo, jestli chcete paint job různě červený, zelený, světlej, tmavej, růžový, jo, je to prostě na vás. A já asi bych to viděl, že můj vždycky oblíbený prostě paint job byl tady ten, jo, žlutej jsem si vždycky dával, ale X-Host, máme tady buď Alien X-Host, neboli X-Flow X-Host, jo, takže můžete si vybrat, můj oblíbený je Alien X-Host, neboli typ Alien výfuku, pak je tady nějaká přední ta, že jo, jak jsem teď nadává, jestli chcete X-Flow nebo Alien, já vždycky dávám přednost všemu Alien, jo lidi, pro mě je vždycky všechno Alien zajímavý, ale ukážeme si X-Flow, třeba se vám bude něco jiného líbit, ale já prostě jsem typ Alienu, jo, jsou dva na serveru lidi prostě, který, takhle tři lidi, tři typy lidí, jo, některý mají lidi Alien, některý X-Flow a některý to kombinují prostě Alien i X-Flow, jo, takhle vidíte rozdíly zhruba, X-Flow Alien, já si opět dám Alien, protože samozřejmě, jak jsem řekl, Alien je asi nejlepší, samozřejmě i křídlo je nejlepší, X-Flow má takovýhle, ale mně se prostě víc líbí to Alien křídlo, jo,
Sidescrot opět, hádejte, co si dám lidi, nebudete mi věřit, ale dám si Alien. Ještě si ukážeme X-Flow. I když tady zrovna ty Sidescrot jsou X-Flow hezčí, no. Ale lidi, dáme si, ty, já jsem dal X-Flow, ne, to jsem nechtěl. Dáme si Alien, no, jinak je to všechno levný, je to otázka nějak 5 kila, jo, což je jako v pohodě to tunění. Tak lidi, jsme u kol. Já asi dávám vždycky přednost, máte tady různý Cutter, Rimshine, Mega, ale lidičky, já dávám přednost Switchům, jelikož Switche podle mě jsou asi ty nejhezčí na celém autě. Já jsem z toho vyjel, to jsem nechtěl, tak já tam zajdu ještě jednou. Tak pojď sem, kámo. Říkám, ten tuning není drahý, takže tady můžete na tom vyblbnout, můžete se různě vyzkoušet. Car stereo, lidi, dáme si tam car stereo. Hydrauliku na LG, podle mě je to totálně blbost si tam dávat, takže já si hydrauliku nedám. A nitra tam dáme třeba dvě. Dvě budou úplně v pohodě stačit, jo, lidi. Jelikož já to auto úplně tolik používat nebudu, lidi. Máme hotový LG, já si ho zamknu, aby mi ho někdo náhodou nesebral. Tak a jdeme dál, lidičky, takhle vypadá moje vytuněný LG. Podobně bude na tom i Sultan, ale Sultan a Uranus prostě ty mají jako jiný ty paint joby, jo. Všechno je to takhle různý, ale to LG má zrovna tady to, jo. Takže lidičky, určitě doporučuju tady ty auta, které jsem vyjmenoval, tak určitě. Já se ještě napíšu tady do videjka všechny ty auta, které můžete kdekoliv tunit. A já doporučuji normálně si je vyzkoušet, ty tuningy. Jaký ten tuning vám bude sedět nejvíc, tak ten používejte, to je naprosto jednoduchý. Takže lidi, tady v Senfieru, jak jsem říkal, tak se ještě nachází jedna tuning dílna a ta se nazývá Transfender, jo. Jenže ten Transfender si ještě teď neukážeme, ten si ukážeme za chvilku, jelikož ve Transfendru můžete vlastně tunit úplně všechna zbylá vozidla, kromě tady z těch, který jsem vyjmenoval, a Lowrideru. Jinak Transfender v Senfieru se nachází přímo tady a když k tomu zajdete se špatným autem, tak vám to napíše, že toto vozidlo nemůžete upravit v garáži, teda takhle, toto vozidlo můžete upravit v garáži Wheel Archangel. Tím pádem, když najdete nějaký kolik tuning dílny a je to zrovna ta nesprávná, tak vám to napíše vlastně, že tady to vozidlo tady nemůžete tunit a doporučí vám, v jaký ty tuning dílně to vozidlo můžete tunit. Jinak tuším, že i v GPSce by měla být ta tuning dílna, mrkneme na to, myslím si, že by tady i měla být. Autodílny, tady to je autodílny, výborně, vy na to kliknete a můžete si vybrat a vás to prostě hodí do jakýkoliv vy zrovna potřebujete, pokud se v tom San Andreas nevyznáte, jo. Takže já jsem teď zapnu do Loco Low Corporation, ale Loco Low Corporation teď nevyužijeme lidi, jelikož jedeme, ale lidi, to rovno tady vyzkouším, lidi. Vypneme navigaci a zapneme ji znova. Autodílny, kde pas jsme to měli, autodílny jsou tady a my si dáme do Transfendru a mě to hodí, jo, přesně tak, mě to hodí sem, to jsem nechtěl. Lidi, my teď zajedeme každopádně sem, lidi, hned si to ukážeme a my zajedeme sem, momentíček, zajedeme sem, jelikož tady se nachází jediná tuning dílna v Las Venturas, a tou je Transfender. Takže tam si ukážeme zhruba, jaký typy vozidel tam můžeme tunit, takže lidičky, za chvíli se vidíme tam. Takže se blížíme k Transfendru a jak už jsem říkal, v Transfendru můžete vlastně tunit jakákoliv vozidla, kromě těch, co jsem uvedl, a taky kromě Lowrideru. Tím pádem předpokládám, že zrovna tady vidím lidi, já tady vidím Windsor, tamhle Infernus, ale ten mi asi týpek nepočí, takže ten mu nechám a můžu teda tady tím pádem asi potunit i Windsor, nebo Windsor, nebo jak se tady to auto jmenuje. A já mám za to, že jsou tady i vozidla, který, tyjo, to má alarm zrovna, to je špatné. Jsou tady i vozidla, které se vlastně dají tunit, vole, bacha, kamion. Se dají vlastně tunit, ale kometa, tak lidi, vezmeme si kometa, jo. Ne, tady Sultan, jo, když tak lidi, takhle vypadá ten Sultan, který se dal tunit k tomu Wheel Archangel, jo, kdyby se někdo nevěděl, tak takhle to vypadá zrovna, jo. A já tady vezmu kometa, který by tuším, že měl taky do toho Transfendru, takže tam nasedneme. A vozidla v tom Transfendru se taky dělí na dvě kategorie. Na vozidla, která vlastně se dají lehce potunit a taky jsou pak vozidla, která se dají celkem hard potunit, jo lidi. Hned si to ukážeme, já doufám, že jsem se zrovna trefil do vozidla, který se dá hard potunit, ale myslím si, že komet se dá zrovna lehce potunit, mrkneme na to. Jo, takže tohle je zrovna typ vozidla, který se dá lehce potunit, jo, můžete tady tomu dát první car color, jo, což je taková tady ta hlavní a pak můžete dát i sekundární, která je tam vzadu, jo, tam vidíte třeba bílou, červenou, žlutou, zelenou a ten tomu dám třeba růžovou. Jo, a to je všechno, jo lidi. A pak tady, počkej, já si do toho musím zajet. Jo, a prostě můžete potom zase tady tunit prostě zase kola maximálně, jo, nějaký tomu dáme, zase nitro dáme třeba a hydrauliku, jo, prostě a to je takový ten základní tuning. Jako ano, je to tuning, je to vylepšení toho auta, ale jinak žádný pořádný, jo lidi. Já teď tady koukám kolem sebe, jestli nenaleznu nějaké vozidlo, které se dá tunit víc a myslím si, že jsem zrovna nalezl, tady je Blista Compact, jo lidi. Takže Blista Compact myslím si, že se dá tunit trošku víc taky v tom Transfendru, takže se na to hned mrkneme. Jinak tady máme novinku na Vltulusku a to je tady ten automat parkovací, do kterého když nabouráte, tak z toho padnou prachy, kolik dostaneme a dostali jsme nějaký 200.
stovky, a tak no, $150 jsme dostali, což je málo. A je to různý lidi, někdy se opadne stovka, někdy dvě, někdy 5 kilo, někdy $1000, někdy 2000, tak nějak to je. Takže je to fakt různý lidičky, jedeme do Transfendru, vidím, že jsem se trefil a bude to taky hard po... Jo, tohle je lidičky, druhý auto, který se dá hard potunit, jo lidi. Takže tady máme opět zase color, jo, tak já dám asi nějakou, já dám třeba bílou, to vypadá dobře, jestli vám to auto opraví, jo, pokud nevíte. A já si to dám asi dole taky bílý, jo, dáme si to celý bílý. Ježiš, já jsem z toho zase vyjel. Jinak lidi potvrzuje se mezerníkem, ne entrem, jo, já jsem zvyklý potvrzovat entrem, tak to je proto důvod, proč furt vyjíždím. Lidičky, máme tady hood, hele. Hood si můžeme vybrat jenom jednu, taky vybereme, nějaký vents taky, jako vypadá to hnusně, ale já to potuním co nejvíc, abych vám to ukázal. Výfuk si můžeme vybrat mezi twin a nebo large, tak dáme twin, nitro opět dáme dvě nitra, nebudeme se s tím nějak patlat. Střechu můžeme potunit zase opět pouze jenom jedním způsobem, ale spoilery, máme tady wind spoiler, drag spoiler, který je menší, Fury je můj oblíbený, a pak je tady alfa lidičky, jak jsem řekl, můj oblíbený je Fury, dáme si Fury. Tak, pak tady máme sideskirt, opět máme pouze jeden sideskirt, takže se nic neděje. Pak tady máme wheels, takže hádejte co, na Blistu Compact se podle mě vyhodí tady ty kola. Jo, je to pěkně nechutný za $1200, my na to máme, takže proč ne. Blista Compact je tak pro mě hnusný auto, tím pádem já tomu dám hydrauliku, ať to celý pořádně zkazím. A takhle asi vypadá moje vytuněná Blista Compact v Transfendru. Takže lidičky, tohle je druhý typ aut, který můžete vlastně nalézt. Nebo který můžete vlastně vytunit v Transfendru. Jak jsem říkal, jeden je typ aut, který je jednoduchý na, jakoby na vytuněný, prostě jenom takový ten základní tuning. A pak jsou tady ostatní vozidla, které jsou trošku takový víc vymakaný a to, že jo, a můžete se s tím vyhrát úplně do mrtě, že jo, jak chcete. Tak jo, ale lidi, takže vidím, že jsem si zrovna to křídlo trošku podělal, no nevadí lidi. Takže tohle byla myslím, že tohle je fakt jediná dílna Vlas Venturas, která tady vůbec je v celém městě. Jo, takový město bohatý a nemá normální tuning dílny. No a poslední město, kam se dneska podíváme, tak je Los Santos. A vlastně v Los Santos, jak jsem říkal, tak se nachází zase opět Transfender, který si nebudeme ukazovat, jenom kolem něj projedeme, aby jsme si ukázali... Aby jsme si vlastně ukázali, jak vypadá, nebo kde přesně se nachází, kdo byste náhodou nevěděl. A pak se mrkneme na Lowrider auto, který se tuní pouze v Los Santos, tam vzadu ve Willowfieldu. Určitě to všichni znáte z nějaký mise ze singleplayeru, ale kdo byste náhodou singleplayer nehrál, dneska vám ho tady představuju. Jinak hrajeme na serveru VTLS, který je inspirovaný singleplayerem, takže určitě kdo váháte a na jaký server si jít zahrát, doporučuji VTLS, jelikož je na tom sranda a je to prostě singleplayer s více hráči, takhle bych to asi nazval. OK lidi, takže přijeli jsme tady k Transfendru, nachází se zhruba tady, já si teda to auto rovnou tady v něm opravím, aby se teda neřeklo, opravíte si ho naprosto jednoduše, že prostě změníte barvu, já si dám opět bílou, tak dobře, dám si černou a zároveň si dám bílou, tak je to trošku dražší než Pay and Spray, ale to vůbec nevadí. I když teď mi došlo, že vlastně vadí, protože Pay and Spray byl hned tady vedle. No to je jedno, no to vůbec nevadí. Lidi mi teda, ale nekecej, tady má taky někdo Blistu Compact, akorát že já ji mám potuněnou, lol. Tak to naštve, no. Jo, takže já se teď momentálně vrhnu teda dolů do Willowfieldu a tam se ozvu. Takže se pomaličku blížíme k Willowfieldu, tamhle dole koukám, že zrovna policajt honí nějakýho frajera na motorce. Budeme to lidi sledovat tady z mostu, jak ta honička dopadne, ale tam je zdrhá týpek a policajt hned za ním, který se ale rozsekal poldany, asi moc dobrý. Lidi, takže my se konečně blížíme k Willowfieldu, kde vlastně můžeme tunit lowridery a zrovna kolem Willowfieldu tady jednoho lowridera vidím. Takže já to tady kempnu, tady svoji Blistu Compact, jinak teď jsem on tady na serveru vlastně vytunil dvě auta, takže šťastný je ten, kdo ho najde a vezme si ho. Jo, jinak tady máte kolem... No tak nemáte, jo máte, kecám. Tady zrovna nějaký hráč, tady koukám, hráč Stankovič, od kterého mám mimochodem můj dům, jsem vám možná i říkal, tak se tady vytunil zrovna savanu, která vypadá celkem skvěle. Jinak v tom, že v tady v té tuning dílně můžete tunit tady ty lowridery, což je tady to auto, který vypadá jako kabriolet a můžete pak i s ním skákat, určitě to znáte. Z těch starých filmů třeba amerických, a myslím, že tam můžete tunit Esperanto, Remington, Savana, Blade a nevím, co to dále se to auto jmenuje, nebo jak se dále auto jmenuje, jak říkám, bude to opět na obrazovce a my teď máme, koukám na sobě, to je Savana nebo Blade, to je Blade, myslím, že jo, počkej, já to nasednu a jo, je to Blade lidi, je to Blade, výborně, takže jedeme tady, jinak se nacházíme opět tady dole, jo, tady na jihu u tady té pláže, jo. Takže tam najdeme a půjdeme si ho nějakým způsobem vytunit. Jinak zase tady ta dílna vypadá zase trošku jinak než ty předešlý. A opět tady máme lidičky paint joby. Takže máme první paint job, druhý paint job a třetí paint job. Tak já si asi hodím svůj oblíbený paint job a bude zase tady ten. Já vám zase vytuním auto, jak ho asi já tuním nejčastěji.
abyste taky viděli jakoby můj třeba vkus, dejme tomu. Můžete si změnit klasicky barvu a taky i barvu vzadu sedaček. Já klasicky sedačky vždycky nechávám žlutý, protože žlutý sedačky jsou prostě skvělý. Ale lidi, můžete si vybrat, jestli tam dáte tady tu střechu, anebo tady tu střechu jakoby stahovací. Samozřejmě je to trošku dražší, ty tuning dílny tady na ty lowridery jsou trošku dražší. 3250 za debilní střechu, která tam ani není, je docela takový, je to pálka, ale lidi, kdo máte na lowridera, tak samozřejmě máte i tady na to auto. Jinak jsem zapomněl říct, že ještě existuje Slam Van. Jo, to se dá taky tunit tady a to není úplně lowrider, ale má takovou dobrou vlastnost a to je ta, že vlastně, počkej, já teď přemýšlím, jaký ten následek, že vlastně volant, jo, tady ten volant, tak má normálně z řetězů, lidi, z řetězů, což je naprosto super. Tak lidičky, dáme si front buď slamy nebo chromr, tak já zase opět moje oblíbená část, jak předtím bylo Alien a X-Flow, tak teď momentálně u lowrideru je to chromr nebo slamin, tak moje oblíbená je prostě zase opět chromr, zase to první, co jsem viděl. X-ho jsme teď měli, já jsem z toho zase vyjel, to jsem úplně nechtěl, tak tam zajedeme zase zpátky jako ocasové. Jinak už začíná ten lowrider se trošičku tvarovat, jsem koukal. Sideskirt máme opět jenom jedny, což jako tady ta linie, já to tam dám, jinak normálně to tam nedávám, jo, ale kvůli videu to tam dám. A lidičky, kola jsou na tom nejlepší. Nejistší kola jsou lowrider kola. Podívejte se na ty krasotinky. A opět můj oblíbený je, ne, Rimshine to není, počkej, Twist to byl, že? Twist, jasně, Twist je můj oblíbený, jsou moje oblíbený kola, lidi, prostě vypadá to skvěle, to je můj vkus takovýhle. Ano, lidi, spoustu lidí mi určitě budete říkat, že můj vkus je úplně debilní, ale je to prostě můj vkus a ten už nezměníte. Jinak tady to auto už hydrauliku má v základu, takže ji nemusíte kupovat, jo. Ok lidi, vyjedeme z toho a takhle asi vypadá můj lowrider vytuněný v Low Corporation Biač. Jinak můžete s tím takhle skákat, tohle je přesně ta hydraulika, o který jsme mluvili. Jo, prostě jo a můžete takhle s tím různě dělat blbosti. Někdo se s tím i umí točit, ale to já bohužel neumím, jo lidi. To já se s tím jako točit neumím, jo. Tak jako někdo se s tím i umí točit a myslím si, že to jde se savanou, ale já to neumím, takže to asi necháme, jo. Můžete s tím maximálně dělat takovýhle blbosti, jo, lidi. Jinak ten Slam Van, já se tady ještě zavolám Lestrovi. Lestříčku, jinak kdo by se nevěděl, jak vytáhnu telefon, tak by to jméno Pohone, anebo Y, jo. Mé klávesy jsou Y, lidi. A já se teď najdu tady Slam Van, jestli je Slam Van v Los Santos, tak se ho vytuníme, ale myslím si, že on nebude v Los Santos. Stafford, Solar, Slam Van, hele lidi, schválně se bude v Los Santos, a myslím, že nebude v Los Santos. Ten bude někde podle mě v Las Venturas nebo San Fieru. Necháme se překvapit, jestli se nachází v Los Santos Slam Van, nebylo nalezeno žádné vozidlo, dokonce se momentálně teď na serveru nenechází, což znamená, že pokud se nachází, tak ho nějaký hráč vlastní, nebo ho zničil, nebo se nenachází, ale já myslím, že Slam Van by se mohl nacházet, to asi teď fakt nejsem jistý lidi. Každopádně, to bude pro dnešní videjko úplně, ale úplně všechno, já vám děkuju za sledování dnešního videjka. Pokud se vám videjko líbilo a chcete další VTLS videa, tak mi tam dejte like, ať o tom vím. A já se budu těšit u dalších videí, takže se mějte hezky a příští neděli se opět těším. Zatím, čágo.